Konec druhé epizody se nenávratně blíží a já vám můžu potvrdit, že v dnešním díle druhou epizodu kompletně dokončíme. Jestli máte tedy zájem o další epizodu, nezapomeňte na like tady tomu dílu, protože teďkon ty lajky už trošku habrujou a potřebuju ten zájem zase nechat projevený. Každopádně je to víceméně na vás, ale samozřejmě ty lajky mi fakt hodně pomáhají. A já už jsem to říkal několikrát, takže chci poděkovat všem, kteří ty lajky dávají a uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, jak už jsem říkal, vítejte u posledního dílu, tudíž 9. dílu z našeho Let's Play z hry Game of Thrones, prozatím tedy samozřejmě posledního, protože se jedná o poslední díl druhé epizody, přičemž druhá epizoda je teda ta poslední, ale nebojte se, za měsíc a půl zhruba vyjde třetí epizoda, protože Telltale Games si myslím, díky HBO budou pod velkým tlakem a budou muset vydat další epizodu v podstatě co nejdřív to bude možný. Těch epizod je celkem 6, tudíž vyjdou ještě 4 a o zábavu určitě není ještě vůbec nouze. Sorry about this, Mira. Co tě mrzí? Nicméně je to člověk, který teda byl asi v naší komnatě a napsal nějaký ten dopis. Koho jsem si znepřátelila? What people? I'll make this quick if that helps. I hate to see you suffer. Cože? What the f? Takže on chtěl, aby jsme sem... Ježíši Kriste! Ojojojoj, VASD pomocí... Wow. A teď to po něm musíme hodit, to je jasný. Tak, výborně, a je bez nože. Tak a teď rychle... Ne! Bože! Ježiši, no tak! Jak si sakra mohla zepřátelit špatný lidi? To je ten... Hej. Já vím teda, že to je hnusný a že ho topí, ale je to vlastně asi poprvé, co se ten typek utopí. Nebo teda umé, jsem chtěl říct. Utíkat prý, zautoči, Ježiš Maria, zautočte na něj, ne? Musíme ho zachránit, přece takhle by ho utopil. Tak naser si. No a chcípni. Tyve, my jsme teď možná zabili asi vrchního generála tady hlídky nebo něčeho takového, ale nevím, jestli to bylo správné rozhodnutí, nicméně zachránili jsme jeho. A what happened? What was that? He said I'd angered the wrong people. So someone sent him? No, asi jo. Vypadá to tak. I heard yelling. No ale tak to vypadá, že... No nastražil na nás pást, je to jasný, že jo? Byl u nás v komnatě, napsal nám dopis, že se sejdeme. You had no choice. I need to get back. Someone might see me. I'll take care of him. I know a few places in Fleabag. No one will ever find him. No. Hodně štěstí, neříkej to nikomu, hodně štěstí, protože je v tom i on sám, takže schová ho za nás, tak to je fajn. Tam, kde ho nikdo nenajde, tak aspoň že tak. No, tyve, a teď zase ještě musíme zdrhnout. No jenomže ta krev, tyve, to je hodně těžký. Nechat si Riku pro sebe, musíme si ji nechat, víc, přece kdybychom ji zahodili, byl by to jasný důkaz, že jo. Samozřejmě teda DNA testy tady nebo nic takového není, ale přece jenom bylo by to dost nápadný, kdyby tady někdo našel nůž, nebo kudlu, nebo meš, nebo co to vlastně bylo, s krví, no, tak... A je tady pohřeb. It's you. Ach jo, on tak obejmeme ho, že jo, teď bráška. Tak aspoň je fajn, že se o něj ty bělohorský starají, ale... Je to pro něj šťastný skledání, protože samozřejmě měl Rodrika za mrtvýho, ale... To já vím zase. Jo, my jsme zvabilci. No, to víš, že se mýlí. Já jí to napomstím, přesně tak. Tyve, z cesty měli jsme dohodu. U ní ne. Keep your distance or I'll drag him back to High Point right now. I have to go back. No, I want to come home. Roderick, you should speak to mother. Roderick, are you going to forget about me? Dostanu tě zpátky, tvoje rodina na tebe nezapomene. Dostaneme tě zpátky. I will get you back home. I promise.
Přesně tak. Please hurry. No, já bych tak hrozně rád, chlapče. No, no. You've had your chance. He's a child. What harm could it do? Make it a quick one. No, máme si teda promluvit s mámou. Come join the others. He's right there. My son. But soon they'll take him from me just like before. It's happening all over again. I can see it. My father's house was once mine. But his loyalty to the Targaryens cost us dearly. I watched as countless of our kin fell. Saw our lands destroyed. Dobře, takže ona teď prožívá takový déjà vu, jestli se to dá říct, protože jednou se jí v podstatě něco takového stalo. I can't watch that same fate before this family. Our house. Já to nedopustím, přesně tak. I won't let that happen to us. Roderick je teď lordem, Roderick je pánem a Roderick, až se uzdraví samozřejmě, tak se o to postará. Your body may be damaged, but your spirit must be like iron. A to je. Nothing stand in your way, do you understand? If you have to murder every last White Hill down to the babes in their beds, no matter what, you must do it. Udělám, co bude potřeba. You must protect them. I will kill anyone who stands in my way. I will do whatever it takes. Remember that. You must be ready. Promise. Samozřejmě musíme. You will be ready, mother. Musíme se uzdravit, nebo Roderick se musí uzdravit, ale přesně tak. Všichni tady ty lidi jsou s náma. Navíc budeme mít sňatek se silným rodem, který bude taky na našem, při našem boku a tohle to je hodně důležitá věc. Až se to všechno povede, tak budeme mnohem silnější, jakožto rod, no a budeme se moc samozřejmě i pomstit. Teďkon to chce spíš jenom čas, no. My father. He was everything. Everything I ever wanted to be. To je pravda, jeho táta byl hodně moudrý, to už jsme mohli poznat i přes tu krátkou chvilku, co jsme s ním byli. Byl čestný, byl čestný. A Roderick k němu vzhlížel a musím říct, že teda jako chová se celkem jako on. Opravdu. Je to celý táta. Roderick je dobrý, no. Ethan, my little brother. Zachránil Talion život, taky pravda. He stood up to Ramsay Snow. He saved our sister's life and paid with his own. He was only a boy. We honor Lord Gregor Forrester, my husband, my love, and our Lord Ethan, my sweet little boy. But now is time to say goodbye. Father and son are returned to the earth, to the ice. And from their sacrifice, new life begins. Iron from ice. Iron from ice. No. Tak tím se asi vzdal takovej poslední hold. No a jdeme zapálit, no. Takovýhle hold byl pohřeb vždycky. Asi nejdřív začneme u otce. Ten teda s tím začínal každej u toho proslovu, tak nejdřív on, pak i ten. From ice we foresters born, to ice we all return. Father, brother, we mourn, these family trees we burn.
I'd bare my neck to win in pain and swim the shivering sea. Paint slaver's bay in crimson rains to bring Ethan back to me. When spurned the tyrant, my brothers clung, defied a lord. Ethan strong and silent. Watch on, watch on, Ethan the wise. Old gods be one with you. No, ve výrazu pana Lorda Rodrika bylo hodně vidět. Je, to je konec epizody. A oh, bože, to snad ne. What's going on? Roderick, you have to do something. Lord Whitehill's son has arrived. Griff Whitehill needs to torment us. Nothing worse than a fourthborn with something to prove. It was bad enough when it was just the soldiers. We can't live with them under our roof. Form up and follow my lead. You'll be taking your vows. You too, Tuttle. Time to start proving you're a brother. Oh, the things we do for family. I wonder sometimes if it's worth it, all the sacrifices. Enjoy the wedding. How much further to Marine? A few days. If the Lost Legion doesn't catch up to us first. I overheard a couple of men whispering about the Lannister Guard. They're questioning people. Is there anything else really to be worried about? What was that? Ty vole! No. Tak, wow. Tohle bylo hodně... Ježíš Maria, proč to zase muselo skončit takhle blbě? Fakt, ty vole, to je šílený. Telltale opět teda předvedli, že adventury dělat umějí, zkrátka dobře. A tohle to nebylo jiný, fakt ne. Ty vole, začínalo se to tak krásně rozvíjet a najednou zas tohle. Ach můj bože, no, každopádně teď teda musíme čekat na třetí epizodu, která vyjde někdy až za měsíc, je to bohužel takhle, mimochodem tady ta hra má 6 epizod, odpovídám tedy všem, kteří se ptali, kolik má hra epizod, je teda konkrétně 6 a teďkon teda dokončili jsme druhou a musíme teda čekat na třetí, ovšem teda byla to opět paráda, opravdu, moc jsem si tu epizodu užil a já doufám, že vy taky. Ještě předtím teda, než si shrneme tady ty rozhodnutí, tak jenom jsem chtěl ještě říct, že teda ve výrazu pana Lorda Rodrika bylo vidět velký odhodlání se pomstit, no ale teda sami jsme si mohli všimnout v tom traileru na třetí epizodu, že pravděpodobně díky tomu, že teda došel Griff do Ironratu, tak teďkon už tam mají Bělohorský v podstatě absolutní moc a bude dost těžký se s tím vypořádat, ale Rodrik teda asi něco bude muset udělat, protože jinak by to dopadlo hodně špatně. Ale necháme se teda překvapit. Taky jsme si mohli všimnout, že Myra bude mít pravděpodobně nějaký obtíže, protože teda ten Lannisterský voják, respektive vypadalo to možná jako nějaký generál, když teda rozhod, že tam může Myra zůstat, tak... Už se o něm začínají šeptat, že je mrtvej, že se nějak ztratil a že začínají vyslýchat lidi, tak uvidíme, jak to celý dopadne, no a Asher teda ten je na cestě zpátky taky domů a byla tam nějaká záhadná temná místnost, nebo ne možná místnost, ale vyloženě chodba, kde byly teda nějaký ty temné síly, co jsem slyšel, no a ach jo. No jo, tak co se dá dělat, že jo? Každopádně bude to fakt hodně zajímavá epizoda a moc se na ní těším. Doufám, že vy taky. A
Na tom konci bylo krásně vidět, když teda zpívala, že ty lidi jsou přece jenom na naší straně. Garrett je u naší strany, Asher se vrátí domů, Roderick je odhodlaný, Mira je s náma a samozřejmě teďkon už i Elena. Takže bude to hodně zajímavý. No a teď už si teda pojďme shrnout ty rozhodnutí. My a 22% hráčů se rozhodlo, že teda sfalšujou ten dopis a pošlou ho Eleně jakožto Margery. To by mě fakt zajímalo, jak to dopadne, protože tentokrát to zatím vyšlo tak, že si nás Elena vezme, ale může to dopadnout jakkoliv. Další rozhodnutí souvisí s tím, jestli jsme se teda odhodlali pokleknout a políbit ten prsten. Tady mě to překvapilo, já jsem myslel, že to bude víc lidí, ale my a 38% hráčů to tak udělalo. Tak dále my a 44% dalších hráčů se rozhodlo, že, nebo ne rozhodlo, ale přenutilo, nebo přemluvilo Elenu k tomu, že si nás vezmeme, tudíž ke sňatku, což jsem si teda taky myslel, že může být víc lidí. V podstatě velká, nebo ne velká většina, ale většina lidí teda asi dopadla tak, že si je Elena nevezme, což je zvláštní. No a tady už je opravdu velká většina, my a 95% dalších hráčů stálo s Kotterem po tom, co teda ukradl ten Finův nůž, což jsme teda udělali i my. No a my a 92% dalších hráčů se rozhodlo, že zabijou teda toho Damiena, tudíž útočníka, který na Miru zautočil. No a tohle je teda všechno z tady toho videa a z dnešní epizody. Já doufám, že se vám dnešní video i epizoda líbila a doufám taky, že si to užijete i nadále. A děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám tady ty videa líbí a chtěli byste i dále Game of Thrones a celkově moje další videa, tak nezapomeňte dát like, abych viděl tu velkou podporu, kterou mi prozatím prokazujete. A budeme pokračovat samozřejmě ve všech videích i v Game of Thrones. Mějte se prozatím teda krásně a adios! From ice we foster's born, to ice we all return. Father, brother, we mourn, these family trees we burn. May kings and queens melt down their crowns up high on Aegon's hill. Watch on, watch on.